Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Stronghold Definitive Edition. Dneska se vrhneme na druhou úroveň dokončení pevnosti. Minule v první úrovni jsme jenom si vyzkoušeli, jak se staví úplně základní budovy na jídlo a dřevo. A nic dalšího už jsme tam v zásadě nedělali. Dneska se pravděpodobně dostaneme k nějakému tomu boji, k nějakým vojákům a vyzkoušíme si zase něco dalšího. Takže já už to nebudu dále okecávat a pustíme si zase rovnou nějaké intříčko pro druhou úroveň. Day by day, the camp becomes more overwhelmed by the wolves, and their persistent howling robs the men of sleep. The situation is about to get out of hand when Lord Woolsack's scout returns. Soon afterwards, you are summoned into the command tent. Sir Longarm has convinced me to give you another chance. We have found the remains of an abandoned stockade. Wolves plague this county every winter. So we need you to get the stockade back up to scratch, quickly. Failure is not an option this time. Just keep your eyes peeled. To ensure the safety of your men. OK, takže druhá úroveň bude spočívat v tom, že musíme zase sezbírat nějaké jídlo, v tomto případě 35 masa, a musíme dokončit opevnění. A máme zajistit bezpečnost našim lidem, takže oprav zbořenou palisádu před příchodem zimy. Použij lučišníky a zabij všechny vlky, kteří ohrožují tvoje vesničany. Aha, zase tu máme nějaké rady. Jakmile zajistíš produkci dřeva a jídla, začni opevňovat sídlo. Využij stávající zbytky palisády. Až budeš stavět opevnění, snaž se dělat rovné úseky pro co nejmenší spotřebu dřeva. Aby byl úkol dokončení pevnosti splněn, musí být tvé sídlo obehnáno palisádou kolem dokola. Takže to je důležitý, musíme to prostě celé obkroužit. No a jdeme přímo dovnitř. Takže tady je naše územíčko. Nemáme sípku na začátku, takže tu rychle postavíme a jdeme hned stavět tady dřevěný těžiště. Kolik jich máme tady? 4 jsem dal. Vůbec netuším, jak je počet, jo, víc nemáme dřeva. Jaký je počet, kolik byste měli zkrátka udělat těch těžišť? Ve Strongholdech dvojkách, které jsem kdysi dřív víc hrával, tak tam jsem to tehdy nějak věděl, tam to fungovalo trošku jinak, tam myslím, že byly efektivnější ty dřevorubci a byly takový větší, jaký obdélníkový. Tady jsou to takové mini budůvky, ale může to fungovat úplně podobně, nevím. Tak, tady si můžeme rozšířit případně skladiště, ale asi to není potřeba, nevím. Nemůžeme zatím nic stavět, protože nemáme to dřevo, takže čekáme. Potom musíme teda rychle začít jídlo řešit a tady nahoře jsou asi ty vlci. Tady můžeme vidět, jak si tady pěkně hajinkaj, celá smečka. Říkali, že máme zastřelit lučišníkama, nevím, jestli to tady průchozí, nebo jestli máme zastřelit tady ze spoda. Uvidíme, tady je ukazatel, ale neříká nám to kam, ukazuje. Jo, na plusku, minusku můžeme zrychlovat a zpomalovat hru. Minule jsem ji zvýšil ze 40 na 45 a očividně se to zapamatovalo. Takže to klidně možná necháme. Když potom budou nějaký bojový úrovně, jak to můžeme zase třeba vrátit. Mám v tom zase takový rozdíl není, ale přece jenom trošku jo. Tak, jakmile budeme mít nějaký dřevo, budeme stavět sruby na lov zvěře, a protože ta zvěř tady tak jako různě pobíhá okolo, tak já je tady takhle rozestavím, řekněme více nahodile, nebo nahodile, prostě více rozprostřené po tom okolí, aby dokázali prostě tu zvěř lovit různě, kde zrovna bude. Tak nevím, jestli to stačí, mohlo by. Nemáme dost lidí, protože nemáme ty hovely, nebo prostě domečky, nebo jak se to tady jmenuje, chatrče. Nevím, já jsem je vždycky stavíval jako hodně nablízko k sobě, nevím, jak to tady funguje. Jestli potom dokážou z těch domečků chodit ven. Budeme věřit, že jo.
Tak máme nějaký 4 domečky, to by mělo stačit. Přidáme další těžiště toho dřeva, protože ho máme furt málo. Nevím, jestli ty stromy vizuálně mizí, když tam máme ty těžiště dřeva, nebo jestli to prostě jenom těží a ty stromy tam pořád zůstávají. Tím si nejsem úplně jistý, ale uvidíme, jestli nám ty lesy zmizí, nebo jak. Nemáme dostatek dřeva. Ta zvěř utíká z jedné strany na druhé, jak se snaží utíct těm lovcům, jenže naštěstí těch lovců máme tolik, že je to v pohodě. Něco, že mám very low, já jak mám zkušený zvuk kvůli nahrávání, tak jsem to teď úplně neslyšel, ale už slyšíme být vlky. A můžeme dělat nějaký vojáky? Můžeme dělat brány, hradby, máme se obkroužit hradbama, nám říkali předtím, tak jako ty hradby šoupneme takhle. Možná tam nejde projít teda, ale možná, že jo. Já bych si chtěl jako chránit celý to území, že jo, ale... Vlci vyrazili na lov, aha, tak to jsem nadšenej. Nevím, jestli to jde obejít ta palisáda, každopádně... Velká dřevěná brána? O. Dá se s tím nějak hýbat? Určitě jo, akorát já nevím jak. Oh, já to nevím otáčet. Nebo jo, ono se asi nedá otáčet, vy musíte vybrat správnou její tvar tý. A tak máme lučišníky tady, nevím kde jsme je vzali. Jo, dají se označit double klikem, pošleme nahoru, ne, to se nedá, aha. No tak lučišníci to tady vystříleli. Budeme potřebovat víc jídla. Já nevím teda, kolik jich tady zbylo, těch zvířátek. Jak jsme, tady jsme asi udělali chybu trošku, jak jsem to přehradil tou hradbou, tak ty zvířata teď se blokly tady vpravo a nedokážou se dostat doleva. Což potřebujeme nějak opravit, ale já nevím, jestli se dají bořit ty hradby. Určitě nějak, jo, asi tady odstranit. Boříme to, co jsme začalo postavili, aby ty zvířata mohly přebíhat ze strany na stranu a já tu hradbu uzavřu jenom tady takhle, vyloženě jenom takhle. Protože to je ten úkol podle mě, že vy musíte tady být takhle uzavřený. A jakmile tady takhle uzavřený budem, tak jsme asi v pohodě. Tady se to musí dát nějak otáčet, ne? No nevím, je to nějaký divný dostavení těch hradeb. Ale... Myslím si, že bychom měli mít splněný ten úkol, jo, dokončit opevnění je splněno. Máme získat zboží, maso 35 a máme 0 masa. Proč máme 0 masa, pro boha? Oni to vůbec nejsou schopný nalovit, očivně máme strašně málo těch lovců. A nebo tu zvířata všichni umřeli na ty vlky, já nevím, ale... Něco tu očividně úplně nefunguje. Dřeva máme dost, takže dřevo řešit rozhodně nemusím nějak. Ale snažím se tady udělat ty lovce. Takovou loveckou. Lovecký centrum. Jo, kde máme ty lučišníky? Nebo můžeme dělat nějaký další lučišníky? Nemůžeme, že jo. Nemáme nic odemknutého a... Tady máme teda nějaký ty lučišníky. Od začátku tak jdem zkusit vystřídat ty vlky, co se bude dít. Pořád prázdný ta sípka. Můžeme zatím udělat víc těch hradeb, nebo brán teda, když tady stejně nemáme moc co dělat, ať je to tady, jo, a já jsem to chtěl udělat tady, to nejde. Tak nic. Jako klesá na popularita, máme nespokojení lidi, protože nemají jídlo, ale já nevím, proč to jídlo nemají, protože si myslím, že těch dřevorubeckých srubů máme, nebo těch loveckých srubů máme dost. Asi prostě to jenom trvá, než natěžejí ty zvířátka. Naloví zkrátka. A message from your scribe. Here they come again, sire. Instructions. Jo, vlci se blíží znovu, tak já se bojím, že nám zabijou, můžeme používat toho týpka? Ne. To lorda používat nemůžem. Vlci zabít. Budeme to kajtovat.
Chvilku. Nějaký attack move nebo něco? Palte. Zabil nám lučišníka. Ne, nezabil. Těsně. Ale umřel. Jo, jinak jakou máte barvu v kampani, si asi můžete nastavit v nastavení. Tady v nastavení hráče, když jste v menu a ne tady. Tak jste vyberete jednak nějakého vašeho písaře. A pak si tam vybíráte barvu. Já jsem si vybíral zelenou. A proto jsme asi zelení v té kampani. Předpokládám, že když si vyberete něco jiného, tak můžete mít jakou barvu chcete možná. Což je poměrně zajímavé, jestli to tak skutečně funguje. Tak dobrý, už máme dost jídla. Nakonec to ty jídláči, které jsem tam všude postavil, natěžili. Nebo nalovili teda. You can complete half a task. Job well done. Now, our men are secure, and we can send a hunting party into the next county to eradicate the wolves for good. I suppose it must be done, but we have to proceed with caution, as that county is close to the enemy's border. No, takže druhá úroveň za námi. Nic moc se tam zase klasicky teda nedělo. Jenom jsme tady bránili vlky a příští úroveň bychom měli posílat na území našeho spojence ty naše vojáky, abychom jim pomohli taky s likvidací vlků, ale máme se dát pozor, protože je to poblíž našeho nepřítele, což je asi tady vévodství Krysy, předpokládám. Tak já do té mise ještě chodit nechci, klasicky půjdeme sem. Vyhubení vlků. To nás bude teda čekat příště, takže dneska zase taková velmi kratoučká úroveň, kde se toho moc nedělo. Ale alespoň jsem zjistil, že potřebujeme fakt hodně těch nějakých věcí na těžbu jídla. To se asi bude hodit příště v nějakých vícebojových úrovních, protože nemohli jsme tady vojáky vyrábět, měli jsme pár lučišníků, takže moc se to nelišilo od té první úrovně, popravdě řečeno. Ale uvidíme, kam nás kampaň zavede dále. Pro dnešek všechno, já vám moc děkuju za zhlédnutí, budu moc rád, pokud zase příště dorazíte na pokračování, zároveň budu moc rád za jakýkoliv váš like nebo komentář u videa, případně můžete nechat i odběr na kanále, no a do příště, ahoj.